Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího dílu seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes si představíme britský stíhač tanků AT-15, což je stroj 8. úrovně nebo 8. týru, jak chcete, který zcela nepochybně navazuje na tu linii těžkých stíhačů tanků, samozřejmě stíhačů spíše v uvozovkách. Když se podíváme na vývojový strom, vidíme, že začíná to tedy AT-2, přes AT-8, AT-7 až tedy na AT-15 a dále to pokračuje stíhači tanku Tortoise a FV-215B-183. Tenhle ten stroj AT-15 byl navržen k prorážení opevněných pozic nepřítele během druhé světové války, někde kolem roku 43, ale nakonec k jeho výrobě vůbec nedošlo. Takže tady opět hrajeme za takový lehce imaginární tank nebo stíhač tanků, ale to vůbec nevadí, prostě ve hře je. A tak si něco pověsme o tom, co tenhle ten stíhač tanků zdobí a co naopak patří k jeho negativním vlastnostem. Když se podíváme na jeho vnitřek, co můžete mít za vybavení, tak budete potřebovat pásy, abyste unesli všechno to ostatní. Už jenom to, těch 15 000 expů, nezapomeňte, že nebudete mít to topové dělo, ale budete mít stále to z AT-8, z AT-7, s průbojností 171, se základní municí, takže už jenom vyzkoumat ty pásy za 15 000 vám dá fušku. Motor, pokud nemáte, jako já jsem měl vyzkoumeného Black Prince, tak budete muset si zkoumat i ten motor. A pak samozřejmě ten topový, s tím, že vidíte, já jsem si ho otevřel, ale jezdím s tímto pětkovým, protože podívejte se, výkon 600, 650. Všimnul jsem si to až dost pozdě, ale řekl bych, že ten rozdíl bude nepodstatný. Jo, skutečně nepodstatný. Jinak rádio jsem si ani neotevíral to desítkové, protože na Tortoise neboli na tom devítkovém stíhači tanků jej budete mít také, a tak jsem si řekl, že si jej vyexpím až v té devítce. A nakonec tam jsem se spletl, samozřejmě nebavíme se o topovém děle, topové dělo je toto. Otevřeme si všechny. A zajímavé na tom je, že vy máte sice 4 kanony, ale vidíte to z předešlého, máte otevřenou toto dělo, 17 liberní, MK2 a pak tady ten Type A barrel z AT-7. V podstatě se dá říct, že je to dělo, které je nedostatečné, ale přesto i tak se s tím tankem dá zahrát velmi dobře a nakonec vám ani nebude připadat, že máte dělo nějaké špatné vyloženě. Ale samozřejmě musíte zhodnotit, co proti vám jede. Každopádně, já osobně doporučuji si otevřít ještě to devítkové dělo, byť podívejte se na ty rozdíly, rychlost střelby v tom, s tím devítkovým, sníží se vám doba nabíjení o něco, málo. Průbojnost zůstává stejná, poškození zůstává stejné. Pouze nepatrně se zlepší přesnost, která už ale i tak na tom osmičkovém je velmi dobrá, ale ještě vám se sníží čas zaměření. V podstatě už to bude fungovat tak, že vy pojedete a když budete mít pohon děla, tak můžete vyloženě střílet za pohybu, protože váš pohyb je slimejší a tak příliš ani nerozměříte. Skutečně tohleto dělo příliš není rozměřené a velmi dobře se s ním snajpí. Na dálku můžete trefovat i weak spoty a tak dále. To opravdu je možné. Nicméně, pak se podíváme ještě na srovnání těch dalších tanků, které jsou na podobné vlastně linii nebo na stejném týru. A zjistíme, jak na tom tedy skutečně AT-15 se svým kanonem, ale i s tím vším dalším je. Srovnáme tady velmi známé tanky, kromě tedy AT-15 ještě osmičkového německého Jagdpanzera 2 a sovětské ISU 152. Tak především, vidíte to, opět je to masivní počet životů, zatímco Jagdpanzer 1150, ISU dokonce jenom 1010, tak s AT-15 1450. To už znamená, že s tímhle tankem, no s tím stíhačem tanků britským si můžete dovolit být více drzí než s těmi dvěma jmenovanými německým a sovětským stíhačem tanků. Signál rádia neřeším. Samozřejmě rychlost, ta je tragická, stejně tak jako u celé AT linie,
Takže 20 km za hodinu, až jste rádi, zatímco jak Panther 55, Isuzu 43, takže tam ty přesuny jsou možné. U vás, stejně jako u těch předchozích AT strojů, v mých recenzích jsem to zmiňoval, že vy se musíte jednou rozhodnout, kam pojedete, a pak už se vracet nemůžete, nebo nemůžete měnit nějak pozice významně. Dále, couvání, taky jste pomalý. A proč to tak je? No protože vaše hmotnost, podívejte se, přes 60 tun, zatímco jak Panther 53 a Isuzu dokonce 49 jenom. Takže vy jste bezpečně nejtěžší z těchto tří jmenovaných TDček. Stejně jak to bylo i u minulých AT strojů, máte početnou posádku 6 členů, zatímco jak Panther i Isuzu mají 5. A to, co všechny samozřejmě zajímá, tak je pancíř. Vidíte to zepředu 228 AT-15, jak Panther 100, sovětský stroj dokonce 90. U AT-15 i ty boky už jsou velmi solidně pancéřované, 152 cm, zadek 101 mm samozřejmě. A tak jste schopni skutečně mnohé odrazit, ale samozřejmě je tam velké ale, o kterém si ještě povíme později. A samozřejmě díky vysoké hmotnosti ovlivňuje vaši rychlost také síla motoru, máte nejslabší motor, i když to poví, a pak samozřejmě hodnota koní na tunu je ve vašem případě nejhorší. Stejně tak v terénu se velmi špatně pohybujete, v průměru máte podobný dohled jako ta ostatní dvě TDčka, a co se týče děla, tak tady v případě Alfy stejně jako u těch předchozích strojů, znovu to zopakuji, prohráváte na celé čáře, v průměru dáváte za 230, zatímco jak Panther za 490 a Isuzu dokonce za 750 se základní municí. A stejně tak i penetrace. Vidíte to, 226 mm AT-15, jak Panther 246 a Isuzu 286. Jenže vy máte velmi přesné dělo, které střílí velmi rychle. A navíc ty střely moc nestojí, 680 kreditů, vidíte, oproti Němci 1070 a Sovět 1650, ale vaše střely lítají nejrychleji. Podívejte se, 1020 metrů za sekundu, 920 jak Panther a Isuzu 880. A PCRka stejně tak, daleko rychleji než u vašich soupeřů. Takže snipit s tímto dělem se skutečně dá a nemusíte tolik předsazovat, střely lítají opravdu, opravdu rychle. A tím, že nemáte alfu, tak je to většinou vykompenzováno nebo vykoupeno jiným atributem, a to je poškození za minutu, ve kterém bezpečně zvítězíte, protože jak Panther je lehce na 2500 a stejně tak Isuzu je lehce nad hodnotou 2500 nebo téměř 2560. Oproti vašim 2760. Takže to je už znatelný rozdíl a je vidět, že ten tank umí rozdat, když má své cíle, umí velmi dobře nasázet damage. Nakonec vidíte to reload 5 sekund oproti téměř 12 a oproti 17,60. Takže vy skutečně tváří v tvář jste schopni účinně ničit soupeře. A určitě také není záměrem těch aspoň inteligentních soupeřů, aby si s vámi tváří v tvář damage vyměňovali. Protože to prostě neustojí a i to, co se týče Heavin, nebo i středních tanků, to je jedno. Nakonec ještě sklopení dělá a zdvih, vidíte to, minus 10 stupňů, plus 10 stupňů, paráda. Dále, máte 60 nábojů, no ještě aby ne, když střílíte jako kulomet. A ještě takový zajímavý údaj na závěr, příliš se s tímto tankem nevydělává, vidíte to, 7302 v průměru a minus tedy jsem říkal, a z ISU je to výdělek 18,3. Dobrá, zajímavý ještě winrate, vidíte to, že s AT-15 většina, lehká většina hráčů vítězí. Zatímco s Jagdtigrem ani s Isuzu tomu tak není. Dobrá, půjdeme se podívat ještě zpátky do garáže. Jak jsem již zmínil, vy máte k dispozici velmi zajímavé dělo, penetrace může být problémem, zvlášť když jezdíte proti desítkám, ale vy si musíte najít takové cíle a případně hledat weak spoty, kterými dostanete ten náboj skrz. Přesto čas zaměření je naprosto luxusní a vidíte to, že já pouze s nabijákem a 100% posádkou nabijím za 4,31. S tím, že kdybych měl
kdybych měl tady ještě ventilaci, tak by to mohlo být ještě méně. A když proti vám stojí tanky, které nabíjejí klidně 12 vteřin, tak vy je mezi tím naprosto rozeberete. Ještě navíc s ohledem, že oni mohou nějakou svoji střelu dignout, tak pak už je to jasné, jste schopni ustřílet téměř kohokoliv na svém týru a nižším. Rozdělení munice je následovný. APčka vozím 45 kusů, goldy 10 a 5 heček, kdyby náhodou. Občas tím se smahnu nějaké RHM-ko, respektive UKOFu dříve, než je zdrávo. Co se týče posádky, tím, že jste těžcí, tak si nesmíte nechat schodit pásy kor, když máte pouze dělo, které se otáčí do nějakých směrů, ale nemáte otáčivou věž. Tak potřebujete v případě poškození být co nejrychleji opraveni. Proto také mám tady na posádce ty opravy, skilly na opravy, a pak už si tam hážete, co chcete. S tím, že žárovka je také fajn, protože jste přece jenom TDčko a potřebujete vědět, že na vás nikdo nemíří, respektive že vás nikdo nesleduje. Dobře, ještě ke spotřebním doplňkům. Já tady vozím velkou sadu nářadí, hasicí přístroj, lékárnička. Lékárnička se hodí, často vám někoho zraní nebo zabijí. Sada nářadí také perfektní, hasicí přístroj, řeknu to takhle, hořel jsem snad jenom jednou s tímto strojem, než jsem vyexpil tortoise. Takže záleží na vás, jestli to potřebujete, nebo jestli dáte přednost něčemu jinému. Co se týče dalšího vybavení, vidíte to, mám tady hydraulický nabiják, abych ještě snížil už tak brutální, nebo brutálně krátkou dobu nabíjení. Takže nabiják, pak tady mám vlastně opravárenskou sadu, neboli nástroje, které ještě podpoří ten skill na opravy. No a nakonec ještě binokuláry, díky tomu mám dohled 462 metrů, což je také perfektní. Dobrá, to by bylo dost k povídání a ještě se podíváme na weak spoty tohohle stíhače. Když se tedy podíváme zblízka na tenhle ten stroj, tak se můžeme podívat, že ta část okolo děla je velmi dobře pancířovaná. Stejně jak tak tyto boky by neměl jen tak někdo prorazit. Horší už je to s tady touto linkou nad dělem a hlavně s kopulkou, kam vás bude většina tanků spolehlivě trefovat. A co se týče hořejšího pohledu, tak vidíte to, že ze zhora opravdu žádnou vlastně plochu pancéřovanou pořádně nemá. Co se týče zadní části, je to obdobné. Zase uvidíme, že tenhle ten tank má nějaký pancíř na straně, který ale není jen tak pro legraci. A to je k před bitevnímu povídání vše. Řekli jsme si něco k historii tanku, řekli jsme si něco k jeho pancíři, vlastnostem, jako je dohled, rychlost střelby, dělali jsme, probrali vybavení, spotřební doplňky také. Takže se půjdeme podívat na bitvy. První bitva se odehrává na velice známé mapě Erlenberg a je to tedy osmičková bitka. Osmiček je tady zhruba polovina. No a podívejte se na tu rychlost. 19-20 km za hodinu, víc to prostě nejede. Takže co to pro vás znamená? Za prvé, když byste chtěli k tomu kostelu nebo klášteru nebo co to je, tak myslím tedy na levou stranu někam na to G2, G3, tak než se tam doploužíte, tak nejenom, že vás mohou snipit při té cestě na H3, H4, kdy už budou soupeři rozestavení někde v tom lesíku nebo na tom kopečku, ale když už se tam dostanete, tak může být pozdě. Takže zvolíte tu stranu, která je vám nejbližší a kde můžete něco udělat. Například se svou poměrně kvalitní depresí děla, se svým armorem, který vydrží kde co, a na dálku vám ji nakonec nedokáží všichni propálit.
přece jenom ty weak spoty nejsou tak veliké. Takže vaše myšlenkové pochody musí s tímto stíhačem tanku vést vždycky kupředu, co nejblíže nepřátelům. Mimochodem vidíte, já tady v podstatě, a to dost často u té ATčkové linie, ale v takovémhle matchmakingu, nehrají žádného zanděura, nehrají žádného kempera, prostě a jednoduše jedu dopředu. A naplňuji v podstatě tak ten smysl tohohle stroje, jak o něm uvažovali ještě plánovači, inženýři, jak jsem o tom mluvil na začátku videa, kdy tedy tenhle stroj měl sloužit k prorážení nebo dobývání nepřátelských opevnění. Až teď tedy ty středňáky si dali říct a jeli se mnou. Tady FCMko, já tuším, že to byl jeden z jejich nejlepších hráčů, nejsem si jistý. Každopádně Centurion mi tam takhle hezky zalezl, to se mi moc nelíbilo. Každopádně vidíte to, já jsem jenom díky tomu vlastně, že jsem pokračoval dopředu, tak jsem dokázal ty své spojence přesvědčit o tom, aby šli zaútočit. Tak, FCMko, ten mě trefil, můžeme se podívat kam. Vidíte to do té kopulky. Tak, věžtajpa, samozřejmě troll. Ale ne, tak jako kvalitní, to jsem ani netrefil. Ale nábojů mám dost, tak mě to netrápí. Teď už ji dostal. Vidíte toto rychlé přebíjení? Já prostě mám okamžitě nabito. Otáčení je také solidní, teď jsem ovšem ukázal bok AT FCMku. A to se nevyplatilo. Já jsem si říkal, že už se s tím typem tady vypořádají. My potřebujeme tady se posunout a pomoci spojencům, kteří to na druhé straně mapy nezvládají. Přece jenom ona ta druhá strana se hůře jaksi brání a tak je trošičku paradoxem, že to naši nezvládli. No ale soupeřů tam bylo přece jenom vícero. 6-8. Co teď? 6-9 dokonce. Potřeba ničit tanky. Támhle vidím, že Jarda Panterů se objevil. To bych rád trefil mezi domy, on mi samozřejmě zmizel. Na FCMku už se tam řídí další tanky. A já se nechci Panterovi vystavovat bokem. Už tak mám 600 HPček dole. Tak, tady on to zkusil, protože mě viděl. Vidíte to dopředu pod dělo. To skutečně nemělo šanci na úspěch. 8-9. O co mi jde? Jsou tady dvě artiny a tak je potřeba se jim vyhnout. Jinak vidíte to, pořád se hýbu, pořád, aby nemohl zaměřit tu moji kopulku. Tak, Jarda Panther ovšem z toho dostal asi mrtvici a tak se utopil. Aspoň myslím tedy. Nebo ne? Možná ne, možná to dokázal ještě vyjet na ten ostrůvek. Jinak tam samozřejmě Artina, já jsem trošičku nepočítal s tím, že tam ještě zůstala, takže hlásím spojencům, že Artina je na A7 zhruba. Zhruba tak jsem měl pocit, že odsud šel ten výstřel. No a teď v podstatě to bude tak trošičku o čekání. Já jsem si říkal, tak jestli pojedou z té vlastně levé strany od B1, B2, C1, C2, tak je uvidím. A vzhledem k tomu ale, že začali kepovat, tak je jasné, že minimálně jeden hráč nakepuje. A mám pocit, že budou dva. Náš tým již vymřel. Bohužel tedy. Co se dá dělat? Každopádně, já bych už tam rád pomohl tomu ISku. Ale stále nevím, jestli tady někdo není. Tak, tady se akorát ukázalo ISko. Vidíte, zase popojíždím si dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. Tady mě Artina trošičku lízla. A já pořád potřebuji rozebírat to ISko. Druhá Artina teď již pro mě nepředstavují hrozbu, protože nabíjejí. A já potřebuji si rozebrat co nejvíc ISka. Výborně, SU-14,
dva jej dostalo a já se můžu věnovat dalším věcem. Tak trošku jsem počítal, že to naše TDčko se pojede podívat na tu Ačkovou linii po Artině. Až tedy teď se to splnilo, mezi tím naše ISko se snaží alespoň udržet cap v nepostupu, dejme tomu. No a já se otáčím, vidíte to strašně pomalu, tenhle stav se otáčí opravdu velmi pomalu. Byť na obtočení tohoto tanku je potřeba mít opravdu pohyblivý tank, tak celkově to otáčení a to tak to není dobré. Pořád tak nějak spolíhám na to, že náš Jarda Panther zničí Arty, ale bohužel druhá Artina zničila, nepřátelská zničila jeho. AMX-50 to je papír, takže z boku není problém, já jsem čekal hned jak si vyjede. Věděl jsem, že on teďka kouká na naše ISko a chce si zabezpečit další kill a vyhrát bitvu. Bohužel pro něj je tady AT-15 a má stále dost života na to, aby s tím stavem něco udělala. AMX-50 to, nevím, z Báhově si myslí, že si mě může postavit, ale to se šeredně plete. Uvidíme proč. Já si tedy najedu. Tak, teď jsem alespoň zastavil cap. AMX-50 to už jsem nasvítil, ale samozřejmě Francouz nasvítil i mě. No ale tady není o čem. Tady já jej potřebuji zničit, protože nechci se dočkat toho, že přijede to T25/2, které mě právě teďka trefilo do pásu a budou mi vlastně ubírat z obou stran nebo spustí křížovou palbu. Takže já tady jakoby na něj udělám takovou lehkou habaďuru. Je potřeba ukázat vždycky pohyb jedním směrem a snažit se přesvědčit soupeře o tom, že takto jdete. A nebo je druhá možnost udělat taktiku, že si popojedete, protože já jsem tam nechtěl zůstat u toho baráku právě kvůli artilerii. A navíc jsem věděl, že tam je 25/2. Které se ovšem najelo naprosto nesmyslně, místo toho, aby třeba celou mapu obilo, nebo aby mě střílelo z vlastně jiné pozice, třeba ze zadní. A nebyl problém pro tohleto dělo. Lehce do mantletu T25/2 je po smrti. K tomu 50 AMXO francouzské si patrně myslelo, že tím, že jsem vystřelil, že přijede, rychle vystřelí a zase zajede. A vidíte to, chyba lávky, protože tenhle stroj nebo tohle dělo nabíjí opravdu, opravdu rychle a nemá v tomto mezi stíhači a hlavními chody konkurenci. Mezi stíhači a nemá samozřejmě konkurenci v tomto mezi stíhači tanků a heavinami. Také v chatu pak bude AMXO nadávat. Není divu, vypadalo to všechno pro ně velmi nadějně, ale tady ten tank nebo stíhač tanků AT-15 má velmi tuhý kořínek. Jinak já se nechci nechat netrefit od Arty, a tak si zajedu za tyto domečky. Říkám si, že za mnou je vlastně most a tenhle ten most je pro mě výhodou v tom, že když se něco bude přibližovat, tak já to uvidím. Spatřím to a mohu zajet třeba tady do uličky. Když někdo pojede tudy, tak já jej spatřím zase jako první. Takže v tomhletom ohledu byla ta úvaha správná. Až na to, že jsem si nevšiml, že vlastně nekepuji a že na základně je ta druhá Artina nepřátelská. Takže až se za chvíli zpamatuju z nějakého opojení, jak jsem to tady zvládnul, tak se teprve začnu otáčet a začnu poslouchat spoluhráče.
A jedu si pro posledního nepřítele. Ještě tady trošičku neumím řídit, skvělé. Naštěstí míst, kde se může Arty schovávat na bázi, tak těch není mnoho, ale samozřejmě vidím ji tady. Jednou jsem vystřelil. Už mám nabito. A teď už jenom vylákat Arty, aby chtěla po mě střílet. Ona mě netrefila, já ji teda předtím také netrefil. A teď už je to naprostá formalita. Bum. Půjdeme se rovnou podívat na výsledky, jak to se mnou dopadlo. Získal jsem tankistu druhé třídy, mám tady nějaké ty stužky. 2, 4, 6, 7 nepřátel jsem nastřílel, není o čem. Druhá tabulka je celkem zajímavá, vidíte to, že jsem nastřílel největší počet damage, bezkonkurenčně nejvíce expu, 3 killy a úplně nakonec výdělek nějakých 18 000, takže s tímhle tankem, když se nenecháte zvlášť poškodit nebo dokonce zničit, tak jsou ty výdělky poměrně solidní, dokonce je tamhle ještě poškození zastavené pancířem 1330, takže bylo to důkazem, že jsem něco v té bitvě odvedl. Půjdeme se podívat ještě na druhou ukázku bitvy. A druhá bitva je na mapě Redshire, všichni tuhle mapu také dobře známe jako Erlenberg. A tuhle bitvu jsem vybral protože v podstatě chci ukázat, jak může být tenhle ten stíhač tanků i s tím dělem, řekněme, s neúplně dostatečnou penetrací 226 mm platný právě i v desítkové bitce. Minulé na tom Erlenbergu to byla osmičková bitka, jasně, byli jsme tam s AT-15 co by top tier, tak tam se dá předpokládat, že ten tank, pokud je v topu, by měl něco předvést, když tedy ho neřídí úplná lama. V případě, že by se to nepovedlo, tak je chyba spíše mezi monitorem a klávesnicí, jak se říká. No ale desítková bitka, to už je něco jiného. Podívejte se, co tady proti nám stojí. T57 Heavy, pardon, IS-7, FV215, B183, E75, Želvák, T-34, dva Borsigy a tak dále. Takže skutečně samá obluda, která vás rozpáře. No ale je sedmička ukázala vanu a proč ne Leopard? Žádný problém. A víte, jak rychle mám nabito? Prostě blesku rychle. S normálním tankem byste tohleto neudělali, s takovým běžným TDčkem samozřejmě, vy byste sice dali alfu vysoký damage, ale nemohli byste rozdávat na všechny strany a ono se to kolikrát hodí, že můžete trefit více do cílu, už jen proto, že odradíte nepřátele. Protože oni si to například mezi sebou nezdělí, že je trefila dvakrát AT-15, takže budou předpokládat, že nepřátel, kteří na ně vidí, je vícero a tak se stáhnou. Já vím, že neplatí to vždycky, nedá se to takhle paušalizovat, ale dost často se mi to osvědčilo, že v podstatě AT-15 nebo vůbec prostě tyhle ty TDčka britská umí v podstatě zastrašit nepřítele svojí přítomností s tím, že tak rychle pálí, byť neubírají tolik, ale je jen málo soupeřů, které by to neznervoznilo. Jinak matchmaking nám opravdu v úvozovkách přál, my jsme měli 3 heviny, nepřátelé jich měli 7, takže to jsem se, musím říct, trošičku obával o osud téhleté hry už od začátku. Ale vidíte to, Leopard ten se ani nestačí opravit, no ale bohužel tedy první střela nevyšla, pak už se despotoval a nakonec ale jsem ho vlastně ještě další střelu do prázdna, nebo na to samé místo, kde byl, tak jsem ho ještě zlikvidoval. Tam nemělo cenu výjíždět na tu nulovou linii, protože bylo jasné, že nepřátel v hevinách tam bude daleko více. A tak... Ale tady to byla hrozná střela. Tak raději jsem zvolil tu taktiku, počkám tady na tomhle kontom kopci a až budou ty heviny výjíždět, tak máme větší šanci
větší šanci s nimi něco udělat. Tady to byla špatná střela, nevím kam to zaletělo, přece jenom to FEčko by neměl být problém párat, už jsem mu také dal za 231. Vím, není to mnoho, určitě je lepší dát prostě za 700 jednou ranou, aspoň za 500, ale věřte mi, že když takhle na vás vyjede více do nepřátel a vy neustále pálíte, oni v podstatě jsou svým způsobem, neberte to úplně doslovně, paralyzováni, protože když třeba to FVčko vedle mě vystřelí, tak za další, všichni vědí, že dalších 25 vteřin nic neudělá. A když netrefí, tak vědí nepřátelé, že mají prostě 20 vteřin na to, aby zajeli do nějakého krytu. To u AT-15 jednoduše nehrozí. Pálíte pořád, každé 4 vteřiny prakticky můžete vyslat za nějaký 220-230 ránu. A to zabolí. Stejně jako tady VKčko, které jsem zničil ještě ve spolupráci nejspíš s tou T30, nevím. Tak, T34 jsem pomohl načít, FVčko dodělalo, víte, to teďka musí zajet. Já jsem zajel spíš z bezpečnostních důvodů. On musí teďka dalších 25 vteřin přebíjet, ale samozřejmě dává nesrovnatelně větší rány, tak je to také desítka, tak nemůžeme to takhle brát. Ale já jsem ještě nestratil žádné životy. Víte, Centurion nám tam v úzovkách blahopřeje, že jsme odvedli dobrou práci, protože skutečně zastavili jsme tam ten přísun nepřátel a co víc, stav jsme otočili a je to 7-4. Prakticky jsme tam ty těžké tanky, které tam prorazily tu nulovou linii proti těm vlastně našem dvou heavinám, tak jsme je prakticky k ničemu nepustili a ukazuje se, že pokud jsou spojenci dobře rozmístěni, teď jsem nejspíše já unikl střele od Hvězdy smrti, nevím, možná střel potom FVčku za mnou, skutečně nevím. Každopádně velmi dobře jsme se tam rozestavili a ani takový útok, který předvedli, nakonec nemusí být úspěšný, respektive nemusí znamenat, že když prorazí na téhle mapě, v tom vlastně údolí D0, E0, takže je vše ztraceno. No ale 7-5 ještě neznamená, že vše vyhrajem. Já mám tedy 2 killy. Dělám to, co se asi ode mě očekává. Snažím se dělat škodu na všechny strany. Vidíte to neustále, ty 57 heavy páři, teda. Pořád to prudím a teď už samozřejmě chci si ho dodělat, vyjet. Ale nešlo ani tak o tunelové vidění, jak by se mohlo zdát. Jednoduše jsem spolehal na to, že jej vlastně umlátím těmi střelami. A že když mě někdo bude trefovat, což mě trefoval, myslím, že právě to byl ten Borsik, takže ho naspotují, nebo díky tomu se objeví pro mé spojence a ti ho pomohou zničit. 11-8 považoval jsem za velmi důležité tam tu T57 zničit, přece jenom je to zásobník a je schopen napáchat veliké škody. Tak a ten, kdo je schopen napáchat možná ještě větší škody než T57 Heavy, tak to je právě želvák. Což je TDčko, nebo respektive stroj, který je schopný rozdat nejvíc damage za minutu v celé hře. Takže je málo nebezpečnějších tanků, zvláště když má krytí a má cíle. Nechce se mi už samozřejmě někam vyjíždět, 389 HPček, to už je pro želváka na jednu ránu. Pak je tam ještě ten vypínač, nebo hvězda smrti, jak chcete. A Artina. Plus ještě tam je někde to RHM-ko. Takže já si tady tak trochu vyčkávám, jestli želvák nevyjede. Zatím ukazuje jenom dělo. A tak tady aspoň se ukázal Borsik. Není to za mnoho, ale proč bych nezopakoval střelu, tam bylo vidět, že ano, teď už zajel, ale předtím to tam ještě po druhé koupil. Je to vždycky takové u těch tanků, musíte přemýšlet, mám vystřelit znovu, nemám, ale to u ta ATčka, přestože je to takovýhle, řekněme, vyšší tier, prostě ta osmička,
tak nemusíte, protože ty střely jsou levné a dost často se trefíte znovu, protože ty tanky na těch osmých týrech, no devátých, desátých už nejsou tak rychlé, takže šance, že nestačí ujet nepřítel, je poměrně vysoká, takže určitě doporučuji s ATčkem střílet neustále na jedno místo, když tedy vidíte, že vaše střely nevybuchují. Tak to znamená, že jste zasáhli. Stejně jako to bylo vidět na tom domě, vlastně u kterého stál u domu, u kterého stál ten borsik. Tak já to tady zrychlím. Já myslím, že na želváka už nebudu mít ani jednu střelu. Rád bych se mýlil, ale myslím, že ne. Už jsou tam nepřátelé, respektive nepřátelé jsou už tam pod silným tlakem a já jsem přece jenom pomalý. Vidíte to tím terénem, skutečně to nejede rychleji než těch ještě 12 km za hodinu, ale tady škoda, ještě jsem to zkoušel, ale dal jsem znova želvákovi, tak proč ne? Ono ho to může znervoznit, každé takovéhle větí. Možná jsem měl se pokusit o detrak. Tady sice šla přímo skrz, ale stejně z toho nic nebylo. Tak tady už se posuneme. Celkem tedy 4 kily. Tady bohužel mě zradil kanon a žádný damage to nebyl. Půjdeme se podívat na tabulku. Tabulka k mapě Redshire, nebo k bitvě na mapě Redshire, ukazuje, že jsem dostal tankistu první třídy, nějaké ty stužky. Tankista první třídy znamená to tedy, že jsem s tím tankem odehrál rozhodně své. A kor v desítkové bitce se nemusím za to stydět. 4 kily, nejvíce expů. Kor, když jsem samozřejmě nastřílel v osmičkovém TDčku v desítkové bitce nějaký damage, tak je samozřejmě jasné, že na ty expy nebudu trpět jejich nedostatkem a damage teda 3203 po hvězdě smrti, druhý nejvyšší, já myslím, že není o čem, když tam máte vedle mne stroje jako Bedchat, T30, E100, IS7, tak Není se rozhodně za co stydět. Mimochodem vidíte nepřátelský želvák 4500 damage. Samozřejmě on tam kempil tohleto, ale to jeho dílo je opravdu brutální. Ale o tom až jindy, až budu recenzovat právě želváka. Takže něco jsem si nastřílel, určitě vidíte ze vzdálenosti vyšší než 300 metrů 2136 damage, takže většina z toho byly opravdu na dálku. Ještě zajímavé poškození způsobené díky vaší asistenci téměř 1200 damage, takže, nebo HPček, to určitě stojí za povšimnutí. Jinak vidíte to 2, 4, 6, 8, 9 nepřátel jsem vlastně pomohl zničit, 4 jsem tedy zničil, rozdával jsem damage, jak to šlo, a to je právě to, co AT-15 vyhovuje. Když máte neustále nějaké cíle, máte po čem pálit, tak to je pro tenhle ten stíhač tanků ideální. Jinak závěrem, já bych vám doporučil se podívat na všechny ty recenze, které jsem dělal na AT-2, AT-8, AT-7. Tyhle tanky s AT-15 bytostně souvisejí, jsou s tímto tankem, stíhačem tanků spojeny ti tři zmínění doslova pupeční šňůrou a vychází ze stejného, řekněme, těsta. To znamená velký pancíř, malá rychlost, rychlopalné, přesné dělo s penetrací, která nevždy musí stačit, ale dost často stačí. Konec konců viděli jste, že bylo jen málo to, co jsem v téhle bitce dingnul, i když samozřejmě není to vždy pravidlem, protože takový mauzové a E-stovky, případně E-sedmičky z nějakého, v nějaké situaci pro vás představují téměř nepřekonatelný problém, takže zase na to pozor. A navíc s Goldy nemáte nějak zavratnou penetraci, takže na tohle to si skutečně ten pozor dejte. Já si myslím, že tenhle tank si může někdo nechat, je v mých recenzích docela zvykem, že říkám, že tenhle tank, nebo určitý tank si nenechávám, nebo nedoporučuji nechat, nebo nemyslím, že si ho někdo nechá, ale u AT-15 si myslím, že ten důvod možná i je. Záleží, jaký styl boje preferujete, ale někdy s tím opravdu jde zažít kopa srandy. Když máte například 4-5 tisíc damage od Dingano, od i třeba desátých týrů, stane se. Ale zase na druhou stranu, i v osmičkové bitce vám někdo může pěkně nandat
Za prvé, když jsou to zkušení hráči, kteří ví kam střílet. A za další, když třeba proti vám vyjede taková T-34, tak to je velký problém, protože tento americký premiák osmičkový, těžký, s jeho, řekl bych, OP kanonem, protože na osmý týr, aby měl 248 penetraci těžký tank, s navíc alfou 400, no, je to k zamyšlení. Každopádně ten vás rozpáře téměř kamkoliv s touhle penetrací a tak do těchto soubojů bych nedoporučoval chodit. Ale jinak vy si můžete dovolit mnohé a řekl bych, že AT-15 odpouští hodně chyb, což vyhovuje právě takovým lamám, jako jsem já. Takže těch chyb můžete nasekat poměrně dost a díky těm HPčkům, kterých máte masivní množství a díky tomu masivnímu pancíři značné množství střel odingáte a nedopadnete třeba tak strašně jako v jiných tancích, nedej bože v nějakých papírových TDčkách typu Borsig. Tak jo, já myslím, že to by bylo všechno. Ještě snad doplním, že určitě můžete s tímhle s tím strojem praktikovat takový lehký sidescrap, respektive hlavně když skryjete tu kopulku, která je z vašeho pohledu napravo, nebo z pohledu řidiče napravo, skryjete ji například za dům nebo nějakou muldu, tak jste schopni velmi velké množství damage oddingat, protože jak jsem říkal, ten mantlet je opravdu tvrdý. Dobrá, tak to je opravdu všechno, já věřím a doufám, že se vám recenze líbila, že pro vás byla užitečná, pokud ano, budu rád, když dáte like tomuto videu a případně mě dáte odběr. Já jsem Super Krvaťák a mějte se.